Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano, ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana. Nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet Zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Srdečně zdravím, tady je Radžníš. Zrozenci od 7. srpna do 15. září se mnou teď můžou podívat na to, co je čeká v nadcházející měsíci, nebo spíš takhle, co vám chtějí karty k tomu měsíci prozradit. No, já si tady budu ještě chvilinku míchat kartičky a mrknem na to.
No, jdou vám tady peníze doslova a do písmene naproti. A vy si to říkáte, byl bych přece úplně hloupej, kdybych si ty peníze nevzal. Byl bych přece úplně hloupej a byl bych sám proti sobě, kdybych nevyužil té příležitosti. Dá se říct, že se kolo štěstí, které tady máme, začíná točit ve váš prospěch. Nicméně, to pravé kolo štěstí stojí za váma. A vy ho nevidíte. A na něj koukáte a říkáte si, co to je. Já to vůbec nerozumím. Že to štěstí vidíte v těch financích, v tom, řekněme, materiálním úspěchu, který vám přichází, a ne v tom, co máte v podstatě za zády, respektive k čemu jste se zády otočili. Možná proto, že jste tomu nerozuměli, možná proto, že vás to zneklidňovalo, možná proto, že vás to rozrušovalo. A konec konců jste měli za to, že když někoho vyloučíte ze hry, že to vlastně bude stačit. Vlastně jste vyloučili ze hry někoho, abyste sami nebyli vyloučeni ze hry a aby vám to přineslo klid do domu. To vyloučení přináší určité změny. Poměrně dost velké a razantní změny, ale to vy jako nevidíte, protože se soustředíte na nějakou radost a radost, která by mohla být sdílená. Ale vy zatím jako ji nesdílíte. Tadyhle máme velké peníze a velkou radost. Tady máme peníze a obyčejnou radost, když to tak řeknu. To vy žijete. A vy byste potřebovali změnit něco ve smyslu obrátit tok energie. Tedy to, co odháním, naopak přijmout. To, co svou neomaleností vylučuji uvítat, protože tím nastane vlastně radikální změna v mém životě. Najednou v tom životě nebudu sám, bude tu někdo, kdo se se mnou bude radovat. Najednou to, co opečovávám, bude mít i nějaký vyšší smysl, bude to něco požehnaného a mně se začne dařit. Vám sice jdou peníze do cesty, ale to, že vám jdou do cesty, ještě neznamená, že jsou vaše. Protože ten postoj, no když přeci mi jdou vstříc, tak bych byl blbej, abych si je nevzal. A tenhle ten přístup, který tady je, je potřeba nahradit nějakým obecným požehnáním, které vám může přijít a přinést to samé, anebo ještě něco lepšího, když začnu uvádět věci do souladu. Máme tady karmické hodiny. Karmické hodiny, které pracují v prospěch celé vaší rodiny, všech vašich blízkých. Já nevím, proč tady je zkrátka jeden, který je vyloučený úplně na okraj. A vy umíte dělat ten humbuk, který toho člověka vlastně na ten okraj dostane. Tady není, že řeknete věci napřímo. Ne, vy uděláte atmosféru humbuku, nějakého ruchu, nějakého nepříjemná a ten člověk sám odejde. Takže vlastně se tady chvějí základy vašeho života.
vějí se základy kolem vašeho domu. Pod tou energií by se dalo říct, ve svém domě žijete sami. Ku příkladu, manželka odešla, nebo děti zmizely. A vy jste v tom domě, který má vícero pater, zůstali sami. A to je to, k čemu jste se vlastně obrátili zády. K tomu vlastnímu dobru. Vy jste kolem toho domu udělali blesky, metalesky blesky. Udělali se tam nepříjemno. A věříte tomu, že z lásky. Že to je jediný způsob, jak by ten druhý pochopil, že ho máme rádi. Ale vlastně je tady hraní si na vinu a trest. Na schvalování toho, jestli ten druhý žije dobrý nebo špatný život. A vy jste tu v pozici toho, kdo to soudí. I když se mi tady chce říct, že vy hledáte řešení. A ku podivu je to celé postavené na těch financích, jakože ten, který je vyloučený, tak stojí mimo. Proč? No, protože v životě nic nedokázal. Ku příkladu. Je tady taková nervozita kolem těch druhých, jakože si o nich myslíte, že nic nedokázali. Protože třeba nevydělali peníze, nebo s nima nerozumně zacházeli. Že je tu hodně posuzování finančních záležitostí svých, které stavíte do světla, a druhých, které stavíte do stínu. Až se mi chce říct do té smrti. Jakože ty druzí, peníze rovná se záhuba. Pro vás peníze rovná se mírnost. No, musím říct, že mě vadí ten tón těch karet. Jo, že to skoro vypadá, jako když tady na vás není chlup dobra. Což není můj cíl. Ale nevím, z nějakého důvodu se to tady dere jako na povrch. Na druhou stranu, když se teda zkusím podívat z opačné strany, tak vaším nejvyšším cílem je ten klid. Mít svůj vlastní klid. O to vám jde. A proto konáte ty jednotlivé kroky. Chodí mi tady nějaké dědictví z minulosti. Radost z něj, které přináší po letech nějaké těžkosti, třeba po 14 letech nebo po 14 měsících, přináší nějaké těžkosti karmické. Pak to znamená, že nebylo čisté to dědictví, nebylo čistě vedené. Jako kdyby to byly dohady před smrtí. O tom, jak by se měly přece finance rozdělit v té rodině, až tady nebudeš. Jo, něco v tom duchu. A teď to má nějaké následky, které jsou pod vlivem kola štěstí. Tedy ne vaším vlivem, ale vlivem nějakého osudu. A jde to na ten dům. Dům, který zůstává nevyužitý, nebo statky, které zůstávají nevyužité. Jo, že vlastně se z toho dědictví stává nějaká přítěž. Chodí mi říct méně očerňování. A ještě mi chodí, protože to je obecný výklad. Můžete být i v pozici toho, kdo je utlačovaný touto energií. Takhle vyjevily karty. No a já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa.
Thank you.